Záznam z fotopasti nasazené v lecích v Barbarsku. Pohybové čidlo zaznamenalo pohyb a na kameře se objevuje pravděpodobně hanácký seskveč, který uprchl z velkého kosíře. A jak vidíte, seskveč si pravděpodobně všiml naší kamery, takže nám pokynul a obřími kroky kráčí směrem do hlouby Barbarska. Zdá se, že se nám i pošklebuje, nicméně uvidíme při dalším pátrání, co s ním.